Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karatka. Venku je nádherně nasněženo, tak jsem vzal nejkvalitnější koloběžku na světě Xiaomi Mi Scooter 4 Pro a zkusíme, jestli se na tom zabiju. Tak jedem. Co si budem povídat? Není úplně optimální počasí na ty vole, to do mě na ježení na koloběžce, obzvláště ne na tak silné, jako je nová Xiaomi Mi Scooter 4 Pro. Ono to klouže, než jsem čekal. To přední kolo se snaží neustále někam odejít. Tak to jdem zkusit. Hele, co musím říct, tak jako po tom mokru, po té běžní silnici je to jako docela v klidu. Za druhé se tady naplno ukazuje, jak je prostě úplně na hovňajs mít přední pohon, protože prostě dáte plyn a i těch smutných 700 vatíků týhle koloběžky prostě začne hrabat a ta koloběžka se prostě vydá někam úplně jinam, než jako chcete vy. Jedeme starou známou trasu a tady musím opět ocenit, jak je Xiaomi velice kvalitně vyrobená a nic na ní nedrnčí, kromě mých zubů, protože přestože má 10-palcová kola, respektive pneumatiky, tak samozřejmě není odpružená. A i to bude hodně zajímavý z toho kopečka. Tady asi se někdo možná i snažil nasypat na zem štěrk, což je u takovýhle dlážby docela jako useless, že jo. Dobrý, ale zatím to jako brzdí. Jo, jsem je docela rozumně schopný jako zastavit, takže prostě úplně nezabít. Úplně bez problémů. Tak tady to, ale tady to bude zajímavý. Pamatuju si, když jsem poprvé jel autem při takovýmhle počasí a taťka mi radil, hlavně žádný prudký pohyby. I brzdit se dá. Samozřejmě jako... Zase přední kolo se odporušilo. A tady jako co, tam jako došla sůl na jednou nebo co? Jo, tady už je to to přední kolo tam, co je sama tam. Já jsem dneska ráno přemýšlel, že bych jel do práce na Hugovi. Jak si nedovedu představit, když si vezmu, že těch 700 vatů s tím takhle klouže, tak si nějak nedokážu představit, jak by se zakrachovalo těch 13 kW na Hugo Bikeovi a mám takový pocit, že velice brzo to budu muset vyzkoušet. Vy se určitě mrkněte na loňský video, kde jsem řádil ve sněhu na Lotte TI30 a upadl mi tlumič řízení. Máte, jako vám tam vyskočí takový okýnko doporučovací. Fy bogo. Tak pojďme, zkusíme tady po cyklosteste. Patrně, hop. Dobrý, už zase hrabem. To je výborný. To přední kolo prostě klouže sem a tam. Jako jet na koloběžce ve sněhu je druhý nejblbější nápad na světě. Hrabem. Ale jestli chcete mít pocit, že vaše koloběžka je fakt silná, i když není silná, tak si vemte prostě na sníh, protože ona permanentně hrabe. Furt hrabe. To je výborný. To je prostě strašně výborný. Ne, ale lidi, já vám chci říct jednu věc. Nedělejte to. Fakt to jako nedělejte. Není to prostě jako bezpečný jezdit na koloběžce ve sněhu a už vůbec ne na Xiaomce, na silničních pneumatikách. Pojď. Jemný rozjezd. Jemně. Ne, i když jedu jemně, tak to prostě hrabe. Tak, pomalinku, opatrně. Občas si říkám, že by bylo rychlejší tam dojít, než tam dojet, což tohle v tom případě opravdu platí. Zkusím na to, jestli se... Jo, okamžitě začne hrabat. Ty vole, tak to je dobrý. Možná nevím, jestli to bude vidět na displeji, když budete sledovat rychlost. Okamžitě tam skočí prostě 20. Někdo mi psal jednou u videa, že nechápe, proč nemají koloběžky antipruklizový systém. A ano, tady by se to mohlo docela hodit. Na druhou stranu je otázka, jak by člověk vůbec byl schopný na tom jako reálně jet, že jo? Když by... Jo, teď se mi nesepne plyn, protože jsem došel... Vzhůru! Do řeky. Brzdit? Jako překvapivě, i přesto, že jak má ta koloběžka... Ty vogo! Nicotný výkon, tak se mnohem lépe brzdí, než jako rozjíždí. Já jsem tak rád, že mám auto čtyřkolku, ty kráso! Viděl jsem pár lidí, co třeba... Vasil třeba vytáhl svojího Dualtrona Thunder 2 a dal na ně CST-čka, ty čínský, a vyrazil do sněhu. Já si říkám, jaký to má sakra význam. Ještě u Dualtronu, že jo, který má prostě plyn vypnuto, zapnuto, takže podle mě ta koloběžka musí reálně, jako totálně non-stop prostě hrabat.
mě by z toho asi hrabalo. Já jsem vlastně rád, že jsem nevytáhl nic jiného. Vy si možná říkáte, a proč jsem šámku? To není úplně koloběžka do stihu. No, jednak jsem to chtěl zkusit na takový ty nejběžnější, na tam jako na takovém tom, řekněme, nejběžnějším typu koloběžky. Jestli se to vlastně jako reálně dá, ale reálně se to jako dá, když člověk jako si uvědomí to, že se může jako kteroukoliv vteřinu své jízdy zabít, kromě tady tyto neklouže, tak se to dá docela jako s přehledem. Ne, dobře, s přehledem bych to úplně nenazýval, ale dá se to. Ano, pořád mám svý oblíbený tenisky Nike, já prostě jiný boty nenosím, já neuznávám zimní boty. Jako ne, že bych je neuznával, jo, věřím, že jsou případy, kdy se hodí, ale mě to prostě zbytečný používat zimní boty. Každopádně zatím musím říct, že se to dá používat, ta koloběžka. Není to samozřejmě nic jako čupr trupr bezpečného, ani zábavného. Ano? Víte, kolik je hodin musím? 13.48. Jo, jo, díky. Cajk. Naschle. Už je po druhý tenhle měsíc, co se někdo ptá na to, kolik je hodin. Poprvé to byla holčička v 8 večer na sídlišti, taková malá. Já si myslel, že mě chce pobodat, nebo že chce cigára, nebo něco takového. Ale ona se mě ptala, kolik je hodin, což mě jako fakt rozhodilo, se přiznám. Tak, ne, chtěl jsem tedy říci, že s určitou dávkou respektu vůči podkladu se to dá použít. Tady je kopeček, můj testovací 15 stupňovej, který schválně zkusím vyjet. Zároveň chci ale říct, že z pohledu techniky to není prostě dobrý nápad, jestli na koloběžce ve stihu. Nejhorší na tom je, že vlastně ta koloběžka se vám obalí tím sněhem, přejedete... Jeď! Drifting! Přejedete domů a ten sníh na té koloběžce taje a krásně zatejká a koroduje všechno, co na té koloběžce je, takže... To není dobrý, proto jsem si vzal vlastně šaunku, protože jednak je to obyčejná koloběžka, která není extra drahá, takže když se s ní něco poto, tak mě to nebude tolik štvat. A druhá, když Xiaomi jsou všeobecně jako perfektně utěsněný, už z výroby, takže je to jedna z mála koloběžů, který šanci zkrátka jenom, že neumře po takovýchhle hrátkách. Každopádně za mě osobně tohle určitě nedoporučuju a nedělejte to, protože si tím velice snadno zničíte svoji koloběžku. Tak, jo, jako. Jestli si člověk má vybrat, jestli pěšky nebo jít na kolobrndě, tak furt je to asi rychlejší, protože jedu kolem 10-20. Ale musím vytáhnout toho Huga. Nevím, jestli to zvládnu do Vánoc, nerad bych se zavraždila, času je extrémně málo, je sucho. Ale hrozně mě zajímá, jak se ten Hugo na tom sněhu bude chovat, tyjo. Power! Hrabeme a nic se neděje. Skvělý, ještě power? Power! Je prostě dobrý. Mě hrozně láká to zkusit jako trošičku rozfajrovat aspoň nějakých 20 nebo takhle. 17. Já se strašně bojím. 18. 20. Tohle mi dost silně připomíná ty první jízdy na elektrokoloběžce, když prostě jsem se blížil k té maximálce a úplně fíha, to je fičák, ale jedu 20 a se postřeně zaruším. Dobře, teď už je brzdní sranda. No a teď bych teda ocenil mít zadokolku, protože bych prostě jako máčnul na plyn a prostě to jako otočil, že jo. No nic, jedem zpátky. Já jsem prvně totiž přijel sobě raz domova a říkal jsem si, tyjo, chtěl by to nějaký desert. Měl jsem hroznou chuť nějaký desert a říkám si, v kancu nemám ani sušu, tak si pro něco sjedu. A pak mi došlo, ty krása, teď můžeš jít na koloběžce. Můžeš si zkusit letošní jízdu ve sněhu a natočit nějaký video. A tak se stalo. Dobrý je oproti loňské jízdě na Laotce, že loni, když jsem byl na Laotce, tak ono přes noc nasněžilo, ale potom už vlastně pršelo. A že ten sníh tál, což je vlastně horší varianta. Lepší varianta je, když je takhle pod nulou. A když potom jedete na té koloběžce a zastavíte před barákem, tak ten sníh mnohem lépe a účinněji ometete vlastně nějakým smetáčkem, že jo? Protože se nebude rozpouštět, ale bude vlastně pevný v rámci možností toho, jak je s ním pevný, že jo? Aha, sucho, power! Je hrozně cítit, jak ta koloběžka je promrzlá a jak kvůli tomu jako nemá takovou sílu. No, ne, že by ta koloběžka někdy měla nějakou velkou sílu, jo? To zase jako... Ať nejsem pomílení, ale je to znát. Tak, myslím si, že je pomalu na čase jít zpátky a koupit si nějaký ten dortík, dezertík a
je do kanceláře tohle video sestříhat. No, tak mi hoďte do komentářů vaše zážitky při ježdění na sněhu, jestli jste si třeba rozbili hubu, jestli byste chtěli vidět video i s Hugo Bikem Big One X právě na sněhu. Tak se mějte strašně moc krásně a zase příště. Čau.